Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači a nebo na kanále YouTube. Britové čelili za druhé světové války hrozbě bombardování Hitlerovým Německem tak, že chodili v Londýně na koncerty a do divadel. Zůstali i nadále stejně odolní a houževnatí. Nepřipouštějí si riziko smrti koronavirem, vyznávají udržení základních lidských svobod ve stylu churchillovského krev, pot a slzy. Podíváme se do malého městečka Stroud v hrabství Gloucestershire. Luzka tu pracuje v jedné restauraci a její dcera Esther zde navštěvuje typicky anglickou školu. Jaké jsou jejich postřehy? Jak na ně dopadají mírnější opatření britské vlády? Omezí nějak výrazně chod restaurace obavy z koronaviru? A co angličtí spolužáci Lucčiny dcery Esther, kteří od pondělka 23. března nejdou do školy? Velká Británie se rozhodla razit jiné přístupy v minimalizaci nákazy nemocí COVID-19 než státy na evropském kontinentu. Jestli lepší nebo horší, to ukáže čas. Součástí tohoto přístupu je také vytváření tzv. Stádní imunity. Tento koncept vychází z předpokladu, že pokud se novým koronavirem nakazí zhruba 2/3 Britů, vybuduje si na něj celá populace dostatečnou odolnost, aby na ní v budoucnu už neměl tak vážné dopady. Vláda Borise Johnsona se na rozdíl od drtivé většiny zemí zasažených nemocí COVID-19 rozhodla neomezovat razantně životy občanů Británie a neuvalovat na celou zemi tvrdou karanténu. O tom všem si budeme povídat s Lucí Chytra a její dcerou Esther. A já je tu obě vítám. Ahoj, Lucko. Ahoj, dobrý večer. A ahoj, Esther. Ahoj, dobrý večer. Tak, Lucko, jak jsi se vlastně dostala do Británie a kdy to bylo? Kdyby jsi nám měla trošku představit posluchačům na úvod, na začátek. No, já jsem sem přijela vlastně za svým, teď už pomálu, bývalým manželem a je to 10 let zpátky. 10 let zpátky, tak to už je docela dlouhá doba, to jsi tam asi docela dost domestikovala, že, v Británii. No, snažím se. Snažíš se. A ty jsi celou dobu bydlela v hrabství Gloucestershire, tam, kde jsi teď v městečku Stroud, nebo nikde jde? Celou dobu, celých 10 let ve stejném městě. Ve stejném městě, tak už tam lidé znají. No, dá se říct. A Esther, ty jsi se narodila vlastně už v Velké Británii nebo v Čechách? Jak to vlastně s tebou bylo? Čechách. V Čechách ještě. Ale to si nepamatuješ, to by byly vlastně 3 roky, že? Když jste odcestovali do Británie, zhruba tak. No, nepamatuju si moc. Ale česky umíš, česky tě vlastně mamka učí, že doma? Nebo mluvíte česky? Jo. Ano. Jo, jo. Lucko, vy mluvíte doma normálně česky, nebo to střídáte s angličtinou? Mluvíme doma výhradně česky, ale teď můj současný přítel je Angličan, takže do toho zapojeme i angličtinu. Ale když chcete něco tajného, tak před ním mluvíte česky. Před ním i před kýmkoliv jiným, samozřejmě. Aby tomu nerozuměl, když chcete třeba zanadávat, nadáváte česky třeba, jo? Jo, klidně. I v práci je to výhodný použít tu češtinu na tyhle věci. Jasně. A jak se třeba Britové tváří venku, Angličané, protože ty nejsi vlastně v tom kosmopolitním hlavním městě Londýně, teď už příliš kosmopolitním až, ale ty jsi vlastně na britském venkově, tak jak se tváří Angličané, když třeba slyší češtinu, ohlížejí se nějak po tobě, pletou si tě třeba s Rusem, s Ruskou? Spíš se tě hned přiřadí k Polákům. Polákům. Takže nemají strach z novičoku třeba, jo, že by si někoho chtěla otrávit, to ne. Ne, já jsem nikdy jsem nezaznamenala žádný takový jako negativní reakce na to, že jsem cizinec. A jak si ti připadají samotní Britové, nebo jak tě vnímají jako cizinku, i když z téhož kontinentu vychovanou ve stejném, řekněme, civilizačním okruhu, ale stále jako cizinku, je to všechno pořádku tady, i v rámci zaměstnání? Z mýho pohledu jo, já jsem opravdu sem nikdy nic negativního jako na svou osobu nezaznamenala. No, ještě když v začátku ta moje angličtina byla opravdu hodně špatná, tak nikdy nic prostě jako špatného, nic. Vždycky se všichni snažili pomoct, pochopit, porozumět, co jim chci říct. A teď ještě máš akcent, to znamená, že když začneš mluvit anglicky, tak pořád máš ten akcent, že vlastně lidé rozpoznají, že jsi cizinka. A to vlastně Esther nemá, že? Esther, ty vlastně chodíš už do školy od první třídy do anglické školy, takže ty vlastně akcent máš už čistě anglický, že? Jo. Zkus se nám třeba představit, kde bydlíš a kam chodíš do školy, kolik ti je let, anglicky. Hi, I'm Esther. Yeah, I go to Archway School and I'm 13 years old.
Tak to je úplně typická britská angličtina. Je třeba nějaký akcent, když jedeš do jiného města nebo do jiného hrabství, tak rozumíte si úplně v pořádku, protože se říká, že co hrabství, to trošku jiná angličtina. Je to tam také tak? Trošku, ale jako moc ne. Není to tak hrozné. No. Lucko, když přikročíme k současné aktuální situaci, jak se ta situace ohledně pandemie koronaviru vyvíjí ve Velké Británii? Je tam ta situace tak vážná jako ve zbytku starého kontinentu? No, z mýho pohledu je to, myslím, vážnější. Opatření, která dělá vláda u vás, si myslím, že jsou opravdu na místě. Tady prakticky do středy se nedělo absolutně nic, pouze bylo vydáno doporučení, aby lidi nechodili na místa, jako jsou restaurace nebo nějaký větší společenský akce, ale nebylo to prakticky vůbec jako dodržováno. Myslím, že ve středu se vydal zákaz, že od pátku budou školy zavřený. A v pátek odpoledne přišlo nařízení s okamžitou platností, že se uzavírají i restaurace. Přesto ty jsi vlastně šla v sobotu, když jsme si psali, ještě do restaurace, do práce, takže u vás to tak úplně neplatí, je to pouze doporučení. A i na zvážení jednotlivých šéfů, jestli to dodrží. Ne, to nařízení restaurace pro... Je to vlastně prakticky jako u vás. Restaurace jsou zavřený, ale může být dál děláno takeaway, jak to říct česky. No to jasně, výra. Jídlo si vem sebou nebo rozvážku. No. Jasně, takeaway. Takže vy děláte takeaway vyloženě, teď pouze. Děláme od dneška, dneska se začíná. A jak to jde na odbyt? Zvýšil se nějak příjem nebo respektive požadavek v rámci dovozu jídla až domů? Já nevím, opravdu dneska otevřeli poprvé na to takeaway, takže nikdo neví, jak to bude fungovat, jak dlouho to vydrží tímhletím stylem, jestli zase budou opět nějaký změny, myslím, že určitě budou. Chápu, ale v podstatě se tam tolik nenadřete, jako když ta restaurace byla otevřená pro normální, standardní, běžný provoz. Poslední týden byly jako znatelně míň lidí, chodili do té restaurace, i když chodili pořád, chodili rodiny s dětma, chodili lidi na 60 let, i když měli doporučení nechodit nikam, tak chodili stále. To je úžasné. Ester, jak ty jsi se rozvěděla o koronaviru úplně na začátku? Zaslechla jsi něco v rádiu nebo na internetu a před jakou dobou tak zhruba? Já jsem o tom slyšela jako na Instagramu. Jo. A jako moc jsem o tom nevěděla, tak jsem si to vyhledala a potom tam to všechno bylo, jako jak to začínalo v Číně a co si lidi o tom myslí a to. A co když to přišlo do Velké Británie, jak jsi se s tím poprvé ty setkala ve Velké Británii? Od svých spolužáků třeba ti někdo něco poslal, nějakou fotku nebo video na Instači, na Instagramu? No, jsme to mluvili v tom ve škole, jako jak máme, co máme dělat, jako umývat si ruce a jako dávat pozor, no. Takže to vám řekli přímo ve škole učitele? Jo. Aha. Lucko, v České republice se stav nakažených novým typem koronaviru každodenně zvyšuje zhruba o 100 nových případů. Jak je to ve Velké Británii, kolik zhruba je u vás těch nakažených a kolik lidí virové nákaze už podlehlo, protože ta opatření tam jsou skutečně velmi vlažná, až téměř žádná. Teď samozřejmě se to trošku mění v rámci těch doporučení ohledně pátku, kdy mají být zavřené školy i restaurace a tak dále. Ale přesto je těch případů tam hodně, myslíš, co tak slyšíš v médiích třeba? Co jsem koukal, ty poslední čísla, je zhruba 5000 nakažených, co jsou potvrzený, otestovaný, ale uvádí se neoficiální odhad, že těch nakažených bude kolem 50 000 v tuhle chvíli. Tak to je dost drsné, to vlastně by byla... Velká Británie na špici vůbec těch zemí s počtem nakažených. Jde z větší části, myslíš, o londýnskou metropoli, nebo už se nemoc rozšířila do všech částí Británie? Že to je ve všech částech. Jak je to u vás v hrabství Gloucestershire? Jsou tam nějací nakažení už, nebo vůbec? Myslím, že poslední číslo jsem viděla kolem 13-14 asi nakažený. Tak to je docela málo. Čím myslíš, že to je? Hrabství Gloucestershire je izolovanější? Nebo kde vlastně se nachází od Londýna tak zhruba? Jak daleko? Do Londýna je to nějaký 2,5 hodiny vlakem. My jsme 30 kilometrů od velských hranic, takže... Jasně, chápu. Ester, můžeš teď normálně chodit ven? Je to v pohodě? No jako můžeš chodit ven pořád, ale máš dávat pozor a jako ne být s hodněma lidma. Takže se nesmíš jako shromažďovat. Takže je vám doporučováno, aby si chodila spíš sama, než se slukovat s více lidmi, třeba se spolužáky a tak. To ne. No, jako pořád můžeme jít ven, ale musíš dávat pozor. Jasně. A kam chodíte většinou po škole, myslím dřív a teď? Kam chodíš? Chodíš si třeba zaběhat někam, kde můžeš chodím být sama? Chodím, protože my bydlíme teď jako v městě, jako hned ve prostřed. Centrum města. No. Jasně. Tak jim jen ven jako do krámu, jako co jsou pořád otevřený a jako na hřiště. Aha, a je tam hodně lidí? Ne. Ne. A puští vás tam třeba po nějakém počtu na hřiště, aby vás tam nebylo příliš moc?
Ne, můžete tam chodit, jak chcete. Jo. Jasně. Lucko, jsou nějaké přísné zákazy za nedodržení doporučení domácí karantény, nebo je to jenom doporučení, v podstatě nic se s tím nedělá? Je to jenom doporučení. Donedávna spíš zůstával doma jenom ten, kdo měl vyloženě příznaky. Teďko už je tady doporučeno, aby zůstala celá rodina. Ty pracuješ, jak jsme se zmínili, v restauraci, jde o typický anglický pub, klasickou hospůdku nebo na čančané bistro, takové ty stolečky, židličky, deštníčky. Co to je vlastně za restaurace? Větší klasický pub, je to restaurace. Já pracuju v kuchyni v sekci, kde děláme zákusky, dezerty. Uhum. Takže to je velká restaurace, patří to k velkému, myslím, že to snad největší řetězec britský. A teď tam musíte mít povinně roušky asi v kuchyni, abyste neprskali na výrobu těch. Ne, nic takového. Tak to je docela drsné tedy. Ani nemáte nějaká zvýšená hygienická opatření, dezinfikujete třeba ty nejvíce exponované povrchy, já nevím, stoly, pulty. To se dělá klasicky v restauracích, musí pořád dezinfikovat to. Nic zvláštního navíc. Jenom tedy, když to začalo, tak jsme byli poučeni, teda, že si máme častěji mít ruce a hlavně tedy v případě, když kašleme, což jsem teda vyvalila v oči a říkala jsem, tak v případě, když budeme kašlat, tak bychom snad měli mít doma, ne si mít ruce, ne. Možná se třeba odklonit od toho jídla, když kašlete. Co třeba zaměstnanci čelíte teď většímu riziku? Dávají vám nějaký rizikový příplatek za to, třeba za to riziko? Vůbec? Ne, to vůbec ne. Ty jsi říkala, že lidí výrazně nějak neubilo hostů v restauraci. Všechno je skoro tak, jako předtím bylo, tedy Angličané. Za poslední týden ubilo, ale chodili pořád. Uh-huh. Člověk by očekával, že to budou brát vážně a opravdu nebudou takové místa navštěvovat, ale chodili pořád. Uh-huh. Ulice jsou pořád plný, obchody jsou plný lidí, nikdo nedosí roušku. Včera jsem viděla si prvního člověka s rouškou. Srně si všichni dívali jako na exota, ne trošku? A asi tak nějak. No, já jsem si teda taky objednala, včera mi přišli, tak myslím, že začneme nosit, nebudeme to podceňovat. Ještě tam u vás tedy jsou roušky k dostání? Tak jako v obchodech přímo ne, já jsem objednala sami po internetu, to není problém objednat. Ester, jak to chodí u vás ve škole? Musíte dodržovat nějaký metrový odstup třeba od spolužáků? Řekli vám něco takového učitelé? Ne, jenom řekli, že jestli to budete kašlat, tak jako do ruky a jako umývat si ruce. Nic se nenosí, jako žádný jako rukavice nebo něco, nic. A když budete kašlat, tak vám neřekli, abyste raději zůstali doma a spíš jenom do ruky kašlat a v pohodě? Jenom do ruky, no. A řekli vám, že pokud budete chtít a samozřejmě pokud s tím budou rodiče souhlasit, takže můžete zůstat doma nebo nic takového vůbec nezaznělo? Jestli jako hodně kašlaté máte, jako není vám dobře, tak můžete zůstat doma, no, ale nejdeme do školy. Mm-hmm. Ono celkově tady přistupují k tomu trošku jinak v těch školách než u nás. Když jsou děti nemocný, je absolutně běžný, že když dítě kašle nebo má mírnou teplotu, tak pořád chodí do školy. Takže vy jste této možnosti nevyužili tady. Ester chodila do školy minulý týden. Chodila. Měli jste nějakou omezenější výuku, Ester, nějaký speciální režim ve škole, nebo všechno běží tak jako doposud? Ne, všechno bylo stejný. Všechno bylo stejný. Jak to vlastně chodí v takové anglické škole, kdy se začíná ráno a jak dlouhé máte třeba hodiny přestávky, jak to vůbec probíhá, kdy se začíná ráno třeba u vás? Škola, my máme být ve škole 8:40 uh-huh. a potom pro 10 minut sedíme, jako co se říká tutor, jako, a tam čteme knížku uh-huh. a potom je to hodina všechno a potom přestávka je jako půl hodiny. Přestávky jsou půlhodinové tedy? Mhm. Uh-huh. Uh-huh. A kdy býváte oběd? V jednu ve 12? Ve 12. A potom máte asi ještě odpolední výuku, že? Mhm. Uh-huh. Končíte ve 3 vlastně končíte. Mhm. Uh-huh. Nakazil se už někdo třeba z tvých spolužáků? Byl takový případ nebo vůbec zatím? Zatím asi nic, ale je tam jedna holka, co byla v Itálii a ona v ní nepuštili do školy, protože jako by něco měla. Ale jeden den asi byla, ne? Nebo? Byla jeden den ve škole, ale potom jí řekli, že nemůže jít domů. Hmm. A co třeba školní obědy? Dezinfikují tam třeba stoly víc než dřív? Ne. A ve škole asi také nenosíte roušky, že? Vůbec nic? Ne, nenosíme. Když se tu bavíme o domácí karanténě, Lucko, jak se s tím třeba srovnáváš, je asi velký rozdíl, když žije člověk sám nebo s někým v nějakém bytě, i když ten sociální kontakt tam bezesporu je. Jak se s tím srovnáváš ty, kdy musíš pouze do práce a pak hned domů, celý víkend vlastně prosedět doma? I tam je tohleto izolace ještě nemáme, my prakticky můžeme chodit kam chceme, to je jenom doporučení, že bychom neměli.
ale můžeš se pohybovat jak chceš. Jo. O Angličanech se tvrdí, že jsou chladní, nedávají příliš najevo svoje pocity, emoce, což je třeba rozdíl od jižanských národů v jižní Evropě. Měl třeba Lindu ze Španělska, tam se objímají, poplácávají, jsou hodně žoviální, přátelští, společenští. Vnímáš tu Lucko také tak, nebo je to jenom maska, kterou mají Angličané? Já bych neřekla, že jsou chladní, mi spíš přijdou takový hodně oproti nám pozitivní. Češi mají ve zvyku být v jednom kuse naštvaní, pořád něco kritizovat, nespokojení. A tady mi to přijde opravdu velký rozdíl, všechny jsou prostě, všechno je v pořádku, všichni si mají dobře. To je pravda, co říkáš, protože teď třeba jsem sdílel na našich facebookových stránkách Svobodného vysílače, jak vždycky v 8 večer Španělé otevřou okna, vyjdou na balkóny a začnou tleskat všichni hromadně doktorům, zdravotníkům, lékařům, protože oni stojí v té první linii a vlastně nejvíce riskují za nás všechny v léčení příznaků koronaviru, nákazy koronaviru a tak dále. Tak jsem tam nasdílel ten potlesk, který trval přes minutu, všichni tam křičeli bravo a byl takový hodně spontánní a hodně emotivní záležitost, takový okamžik, kdy se vlastně všichni spojí, mávají se na dálku lidé, zdraví se na dálku a tak dále. No a Češi tam samozřejmě začali remcat, jeden, že levičácká vláda akorát nic jiného ve Španělsku neumí, než se takto semknout, ale nějaká opatření vůbec nedělají. Další začal remcat, že se mu to nelíbí, protože to nejsou vlastně jenom lékaři, kdo riskuje, jsou to i další profese, prodavači v obchodech a tak dále, takže by se mělo tleskat snad každému zvlášť, nebo já nevím, jo, prostě takové to kritizování za každou cenu a vždycky si na tom něco najít, co skritizovat a co prostě blbě kecat, tak to máš úplnou pravdu, to mě naprosto jaksi odzbrojilo, že vlastně Češi jsou něčeho takového schopní. No je to opravdu tak, je to velký rozdíl, no. Když jsem sem přijela, tak je to opravdu rozdíl. Jsme opravdu kritizovat. Ester, jak je to třeba mezi spolužáky, jsou hodně odtažití a nepouštějí se nikoho tak moc k tělu, nebo jak to je vlastně s anglickými spolužáky tvými? Já si myslím, že všechno je pořád stejný, jako tady se moc nic nestalo. A jezdíš třeba do Čech s mamkou, nebo vůbec nenavštěvujete třeba Českou republiku? Jo, jezdíme. Jo. K tomu, my jsme teď měli 5. dubna odléta do Čech, protože tady budou prázdniny skoro 3 týdny. Takže jsem měla Ester odvést do Čech na prázdniny a to samozřejmě padá. Chápu, takže vy tady máte příbuzné, v podstatě Ester vždycky jde za babičku, za prarodiči třeba. Je Ester jednoduché navázat přátelství nebo kamarádství s anglickými spolužáky třeba? Jo, ano, je to tady hezký, jako mám hodně lidí, s kým můžu jako mluvit, tak chodit ven, ale jako je to dobrý. A je nějaký rozdíl mezi klukama a holkama? Třeba dávají holky najevo větší emoce třeba, tam ty rozdíly nejsou až tak patrné? Ne, je to stejný, ale jako teď je to těžký jít ven, protože rodiče se bojí o tom a ne všichni můžou jít ven. Takže ty třeba můžeš jít ven, Lucka tě pouští. Jo. Jo. Ale jenom samotnou, aby se s nikým moc nezhlukovala. Jak. No. Lucko, jak je to třeba na sociálních sítích? Asi hodně tvých známých přátel teď celý den online víc než kdy předtím. Myslíš, že sociální sítě hrají významnou úlohu v tom, aby se lidé nezbláznili z té sociální odloučenosti? Určitě jo, ale to jsem zaznamenala na sociálních sítích, tady v místní facebookové skupině, tak hodně se lidi jako dávají dohromady a zjišťují, kdo v jejich okolí je v domácí karanténě, kdo je třeba už nakažený nebo jenom zůstal doma kvůli tomu, že je mu přes 60 let nebo patří do rizikové skupiny a snaží se takovým lidem pomoct, zajistit jim nákupy, zajistit si všechno, co budou potřebovat. Ty ale toho sociálního kontaktu máš přemíru v restauraci, takže doma chceš mít spíš asi klid, že? Ester, po internetu obíhá spousta legračních videí, tweetů nebo statusů, na kterých lidé sdílejí svoje zážitky a to, co je třeba pobavilo, rozveselilo. Jak je to s tvými spolužáky? Jste hodně stmelení i takhle na dálku přes sociální sítě, Instagram, Facebook? No všichni se mluví, jako, protože jsme říkali všichni minulý rok, jak tady to bude dobrý a to, ale teď jasně se nemůže jít ven, tak je to škoda, no. A hodně spolu komunikujete takto na sociální sítě, jako jo. Spolužáce. Máte nějakou skupinu, jo, nebo jenom tak jako individuálně, každý zvlášť? Máme takovou skupinu, jako celá třída. Lucko, britský premiér Boris Johnson zaujal markantně odlišný postoj, jak čelit hrozbě nakazení nového typu koronaviru a prohlásil, že by se mělo přirozenou cestou nakazit 2/3 Britů, aby se vytvořila kolektivní imunita a společnost by byla vůči této nemoci odolnější. Jak tohle Britové přijali? Mají pocit, že je vláda chrání, anebo je vydala na pospas koronaviru a příliš té ochrany
jim neposkytuje, když tady licitujeme všechna ta opatření, neopatření, doporučení, nedoporučení, která zatím byla vydaná? Tak asi jak kdo, já jsem viděla spoustu názorů, spoustu komentů, že s tím lidi souhlasili, že jako není třeba dělat větší opatření. Na druhou stranu zase bylo spoustu komentářů proti, velká kritika, když to srovnávali s ostatníma zeměma. Zahlídla jsem i petici, kde bylo asi 400 tisíc podpisů, kdy žádali uzavření škol. Ty jsi podepsala tu petici? Podepsala. Tak se to nakonec vyplnilo tady. Ale co třeba uzavření hranic, k čemuž Borise Johnsona vybízela skupina asi 230 britských vědců s tím, že počet nakažených v Británii se shodoval s trendy v ostatních zemích Evropy. Reflektoval na to Boris Johnson uzavřením hranic, nebo jsou stále otevřené? Stále jsou otevřeny, jenom doporučení nejezdit do rizikových oblastí. Což si myslím, že v tuhle chvíli spíš riziková Británie, že jít někam jinam ještě výhra asi. Ale je to v podstatě asi tak trošku jedno, protože i když Velká Británie ty hranice nechá otevřené, tak na druhé straně ty druhé země je mají zavřené, tak stejně se Britové nikam nedostanou, ani nikdo tak zpátky do Británie. To je vlastně i důvod, proč my nikam nemůžeme teď odjet. Jo? Jasně. Jak to vypadá třeba na poště? Měla jsi cestu na poštu v poslední době? Je tam velký nával? To jsem neměla, to ti teda nemůžu říct. Ne. To nevím. Někteří Češi ve velkém začali vykupovat obchody a jak si se předzásobovat potravinami. Děje se to též u vás v Británii, nebo lidé se vůbec jaksi nestrachují, neobávají? V směru panika vypukla. Můžu říct, že poslední tři dny jsem se snažila koupit mlíko a maso a nebyla jsem úspěšná. Není chleba, není mlíko, maso, těstoviny, pivo. Rýže, pivo. Ester, ty chodíš taky nakupovat? Jo, s maminkou chodíme jako nakupovat, ale je to těžký vzít věci. No. Žádný chleba tam nebylo, když se tam byly minule. Šťáva, nic. A co tak třeba míváte za jídla, jsem tak zvědavý, jo, ve školní jídelně, čím vás krmí ve škole třeba? Tak třeba řekni, jako v pondělí se dělá něco jako rejže a nějaký maso. Já to moc nevím, já to nejím, já mám věci od doma. Tak, takže ty bojkotuješ, jo, školní obědy. Nevypadá jako moc dobrý. Ne, jo. A chodíte třeba i někam mimo se najít, když třeba nemáš něco z domova, nebo pořád máš něco z domu? Já pořád mám něco. Jako někdy chodíme do restaurace, jako, ale McDonald's. No. Jasně. A ty jsou teď zavřené fast foody, McDonald's, KFC. Můžeš jenom jet to, jak se to říká, okolem z auto. Jo, takeaway, nebo drive-in, nebo jak jsem to říkal. Všimla jsi si, že by třeba hodně bister nebo nějaké fast foody byly zavřené, nebo většina jich je tedy otevřených a pouze vydávají to jídlo? No tady. Jak je ten McDonald's tady u nás, to je zavřený, nemůžeš jít dovnitř, ale co mi říkali kamarádky, že jejich rodiče, co pracují pro jako policajty, doktory a takhle, oni můžou dostat jídlo od restaurace jako McDonald's, KFC, zdarma, si beru, no. Já to mi teď ještě napadlo k tomu uzavření škol, tak vlastně platí výjimka pro děti, kteří mají oba rodiče, kteří pracují buď to u záchranných složek, nebo zajišťují zásobování, tak tyhle děti můžou pořád chodit do školy. Jasně, chápu. A když jsme u toho zásobování potravinami, co Lucko tak většinou vaříš doma? Zvykla jsi si na britské pokrmy, anglickou kuchyni, nebo do toho zapracováváš i českou kuchyni? Tak nějak půl na půl, no. Půl na půl. A co většinou tady vaříš? Většinou se snažím něco rychlého po práci, no. Jasně, rychlovky. Mletý maso. Tak vos třeba něco z práce, ne? To bude ještě jednodušší. Taky no, taky to tak děláme. Já si myslím, no. Teď teda musím říct, poslední 14 dnů jsem to nedělala z obavy. Ano, chápu. A děláte to třeba taky tak, že i Ester, pokud nemá nic domova, tak se staví třeba u vás v restauraci a tam si nabere nějaké jídlo dobré. Jo, tak přesně tak, no, po škole jezdila vždycky za mnou do práce, když jsem byla v práci celý den. Já si myslím, to je dobré, no. Co se týče třeba hromadné veřejné dopravy, jezdí tam u vás autobusy i tramvaje, na metro se ani neptám, tam v Strautu asi metro nemáte, ale autobusy, tramvaje, všechno jezdí? Autobusy jezdí, jo. Pořád všechno funguje tak, jak bylo. Ester, ty vlastně máš blízko školu, takže tam jezdíš autobusem, nebo tam docházíš pěšky? Někdy maminka mě tam veme. Chodím někdy pěšky, ale moc ne, vemu si autobus někdy. Takže když prší, tak určitě jezdíš autobusem. Jo. Tam asi prší hodně často, že? U vás, nebo ne? Jako jo, svítí sluníčko, tak není to tak špatný. A jaké máte třeba teď počasí? Teď nevidím žádný mraky, svítí sluníčko, nevím, jestli je ale zima. Jo.
Rodiče v Česku mají nárok na takzvané ošetřovné do konce koronavirové krize u dětí do 13 let, které chodí do školy, protože školy jsou zavřené. Školy v Británii, jak se to vlastně řeší? My máme štěstí, že náš zaměstnavatel nám garantoval plný plat po dobu asi dvou týdnů. Nehledě na to, jestli budeme v práci nebo nebudeme, nebo budeme dělat méně hodin, měli bychom mít plně zaplaceno, tak jak to bylo předtím. A potom je vláda garantovala 80% ze mzdy každému. To je dobré, ale asi to záleží od společnosti k společnosti, od firmě k firmě. No, jasně. Ester, připravovali vás ve škole třeba, nebo dali vám vědět, že se budete muset zapojit do nějaké online výuky přes Messenger na Facebooku nebo Skype, nebo jak vlastně budete pokračovat ve škole? My máme takový app, co si můžeš dát na telefon, na počítač, co se jmenuje Show My Homework a je to na jako úkoly, ale teď tam budou dělat taky, co bychom dělali ve škole, tak jako můžeš tam jít, udělat co, že to řeknou, třeba to tam vyfotit a jim to poslat. Takže vlastně budeš vypracovávat homeworks jako úkoly doma a ty budeš potom posílat zpátky těm učitelům. Jo, ano. Ale interactively, jako interaktivně výuka, ta probíhat nebude. Ne. Jenom vlastně vám budou zadávat úkoly, vy je budete posílat zpátky. Jo. A z angličtiny máš, jak se tam bude známku, je Ačka nebo jedničky? Nebo... Jedničky. Jedničky. A tam je pětibodový systém od jedničky do pětky. Mhm. Tak to je fajn, tam vlastně ta aplikace to musí si nainstalovat všichni. Tam nemůžeš třeba předstírat, že ti to nefunguje, aby se vyhla třeba tomu, že budeš muset posílat ty úkoly. No, tam ty děti, co nemají jako internet doma, tak oni dostali jako, myslím, že nějaký papíry, jako co jim posílají, já ale nevím. Tak tento rozhovor je důkazem, že vám internet funguje, takže na to se vymluvit nemůžeš. Asi s omluvenkami by to bylo horší v tom případě, že, Lucko? No to samozřejmě se může účastnit, to samozřejmě. Bude mít na to spoustu času teďko teda. Jak se, Lucko, vlastně u vás řeší vůbec ty omluvenky, myslím, před koronavirem? Stačí, když rodič do žákovské knížky napíše důvod absence potomka a tím je to vyřešené? No ani nemají žákovské knížky, stačí vždycky zavolat ráno, že je nemocná, že nepřijde. Nejhorší scénář britských úřadů, který unikl do médií, počítá s nakažením až 80% obyvatel Británie se skoro 8 miliony lidí v nemocnicích a s trváním epidemie až do příštího roku. Jak se, Lucko, stavíš k tomu přístupu hlavního vědeckého poradce nebo lékařského poradce vlády Patricka Vallance, respektive premiéra Borise Johnsona a jeho hypotéze o takzvané stádní nákaze koronavirem? Myslíš, že je to dobrá cesta, kterou se britská vláda vydala, tedy když budeme končit náš rozhovor pomalu? Já si myslím, že na tom něco je, že je potřeba si tu imunitu vybudovat, ale nikdo nemůže vědět, jak se ten vir bude chovat a myslím si, že tohle je obrovský risk, kde se riskují lidský životy a myslím si, že v tuhle chvíli to opravdu tahle cesta není na místě. Ester, ve Spojeném království i nadále probíhají víkendové koncerty rockové kapely Stereo Phoenix v Manchesteru a Cardiffu. Plánuješ navštívit nějaké koncerty? Ne, my jsme kamarádky měli na plánu chodit na jako festivaly, ale jako, jak je to teď, tak asi nebudou žádný. A ty festivaly tam probíhají asi během víkendu, že? Mm-hmm. A tam defilují třeba nějaké britské, typicky britské kapely? Jo. Jakou máš vlastně oblíbenou britskou skupinu nebo zpěváka, kapely, abych věděl, co tam mám pustit třeba, až budeme končit, a pak mě to pošleš třeba na YouTube odkaz. Mám ráda Selena Gomez, ne dobrá, to je zpěvačka. Zpěvačka, a co zpívá, rock, pop? Pop. Mimochodem, Lucko, jak se projevuje britská solidarita třeba? Otázka na závěr. Nakupují lidé potraviny třeba pro seniory? Pořádáte ve Stroutu nějaké sbírky nebo cokoliv? Nakupují běžně během celého roku, nehledě na koronavirus. V každém větším supermarketu stojí košík, kam lidi můžou pokládat potraviny. Tak to je skvělé. Tak holky, každopádně se držte a buďte na sebe opatrné a děkujeme za rozhovor. To byla Lucka. Lucko, ahoj. Ahoj. A Ester. Ester, ahoj. Ahoj. Lucka Chytrá a její dcera Ester, které žijí v anglickém městečku Stroud v hrabství Gloucestershire, byly našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Ke cti současného britského premiéra je nutné přičíst to, že nekope do ostatních evropských zemí za to, že přijímají diametrálně odlišná opatření než jeho vláda a ani falešně neslibuje, že země je na všechno připravena a má všeho dostatek, takže jí nic nehrozí. Proti nebezpečnému viru jde Johnson v kabinet svou vlastní cestou, stejně jako se Británie rozhodla jít v případě členství
členství v Evropské unii. Správnost obou rozhodnutí odhalí až čas a my všichni pevně doufáme, že jakýkoliv přístup bude mít na svém kontě co nejméně lidských životů. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, stáhněte buď na stránkách Svobodného vysílače, anebo zavítejte na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Tady klikněte na pravé horní tlačítko odebírat, abyste se stali odběrateli tohoto kanálu. Nezmeškali jste tak žádný z našich dalších pořadů Svobodného vysílače studia Tapin Radio. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a přeju vám příjemný zbytek dnešního večera při poslechu třeba pořadu na Svobodném vysílači. Zůstaňte s námi, poslouchejte nás i dál. No a já se s vámi budu opět těšit příště. Ještě naslyšenou, hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.